minulý týden u nás. Co musíš probírat s klukama? Jak balit kluky? Prej musíš začít. Já jsem tady takhle jako měla klíště. A Peťa to zkoušela. Peťa. Já jsem tady takhle měla klíště. Tak na tom kozu, všichni vejdle. A prej s klukama se musíš bavit buď po autech nebo o kozách.